Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Jenom na ukázku, jak člověk, když nahrává video ještě po práci, když přijde, tak jak je úplně zblblej a zmakořený, tak tady je Haribo Nebula. Já to četl jako Haribo Nutella. Tak, jenom tak, jako kdybyste se náhodou divili, že občas kecám ptákoviny, tak to není jenom protože bych byl blbej, ale protože prostě to už nedávám ten den. Takže jen tak na úvod, co budeme dělat? Budeme asi kolonizovat, stavět, rozšiřovat naše Human Stellar Republic do všech koutů galaxie, no do všech koutů. Tady to máme zablokovaný, jak nám zbývají v podstatě dva kouty, tak to bude asi jednoduchý rozhodování, kam se budeme rozšiřovat. A tady se nám rodí populace, super, tady se nám rodí celá kolonie, tady se nám nerodí nic, protože jsem si to inteligentně přepl. Tady se nám co? Tady se nám výborně, tady jídla máme dost. Já potřebuji zvednout to maximum toho jídla, protože teďka 200 do zásoby je málo. Je nějaká budova, kterou nemám ještě. Nemám. Já vím, ona je ve vědě při upgradeu hydroponické farmy. Nemůžu to teďka... Můžu jenom změnit. A to zašlo. A to je jedno, a to nechci teďka měnit. Dobrý, pokračujem. Co já dělám vůbec? Já zkoumám, dělám ty questy, ne, tady. Co to je? Silikonové formy života, jo? To jsme měli v minulém Let's Play taky tuhle tu událost. Nějaký tunely pod vyprahlým nebo prostě pustým povrchem planet Vinjim 1A. Vinjim, kde je Vinjim? Vinjime, kde seš? Čeče. Teď máme... Ta? Tady. To je daleko. Plus 3 minerály. I? Jo, ale to bude tam, že jo? Přímo. Jenom. Jasně, to je mi napřed taková stanice. Jo, my tady vlastně stavíme, nebo chceme stavit tu stanici, že jo? Construction ship. Construction ship jede. Snad tam někdy dojede. Science ship. Kde seš? Ty jsi dokoumal. Hele, koumáku dokoumanej. Můžeme se tady... Tohle je zajímavý. Takhle to vede, takhle sem. Hele, odkaď? No počkej, to je dobrý. Tohle celý. Asi celý tohle z to naše, takhle. Pocať. Jediný přístup je odsaď. To nebo respektive třeba tady. Nebo tady, v podstatě, tady. To je takový nejbližší. Nějaká spojnice. Takže my když obsadíme, zablokujeme tyhle ty dvě soustavy, tak nikdo se sem nebude moc schopen dostat, samozřejmě přes tohle. To je dobrý. Je škoda, že já nemůžu prostě skočit bloom, což jako je na jednu stranu škoda teďka pro mě, protože se mi nechci zase bl, ale na druhou stranu je to fajn, protože to je taky jakoby, tenhle pohon a to, jak se rozhodli to udělat, nabízí docela dobrý nějaký strategický možnosti, jak si tu říši a taky s tou novou, s tím novým systémem kolonizace a rozšiřování se, tak to nabízí takový zajímavý systém nějakých rozhodnutí, jak, co, kam, kde a proč. To je zajímavé. Samozřejmě my jsme teprve na začátku, takže úplně ty dosahy do budoucna těžko jsou pro nás poznatelné teďka, ale já věřím děvčatům a chlapcům z Paradox, že oni ty strategie tak nějak umějí, že si to pohlídali. Tady potřebujeme vědce. A tady se nám počkej. Zvláštní. Věřím, že oni to dotáhnou do konce, nebo že nahráli tisíce a tisíce hodin. Se tam pojedu podívat, protože to je nějaký divný. A že vědí, že tenhle systém, který zavedli a představili, tak je ten pravej a funguje.
Ono kolikrát u těle her může něco fungovat třeba prvních x hodin a nakonec zjistíte, že v té konečné fázi hry, když už jste u toho strávili třeba 10-20 hodin, víc klidně, tak najednou ten systém přestává fungovat a úplně to není dobrý nápad. Já věřím, že jim se to podaří, respektive podařilo. Jo, my teďka úplně tak nějak jako nemáme co dělat, hele. Shipyard, můžeme shipyardovat. Tož my můžeme shipyardovat tady, hele. Můžeme upgradeovat. Nemůžeme. Můžeme někdy v budoucnu. System survey. Počkej, kde seš? Ty jsi tady. Oh, vy se můžete střetnout spolu. To je super. Já potřebuju tohle systém, to bude božský. OK. Bojujeme. Co to je? Co to je? Jo, to jsou ty salve. Jo, to jsou ty parchanti, který nám vzali ten... už si vzpomínám. Který nám vzali tu... sondu, proto to tam je zároveň. Jasně, super. Super, ne? Kamu? Super. Hele? Teď si tak říkám, že to hraju třeba ještě trošku blbě. Protože, a teď myslím s těma science shipama, s těma science loděma na to objevování, protože dřív vy jste kupovali ty vědátory za influence, což je tohle. A s influence jste dělali spoustu dalších věcí. Různý ty edikty a tak dále, a diplomacii se to bralo a ovlivňování tělen z těch parchantů a tak dále. No ale teďka je kupujete za energy kredity, já jich mám docela dost. Mám zásobu. Říkám, že úžasnou, ale jde to. Co kdybych? Já si koupil dalšího vědátora a poslal ho objevovat, protože těch systémů, který tady můžeme objevovat, je spousta. Tohle to vlastně celý teoreticky může být naše. Protože, jak říkám, přístupový body, že jo? A tohle už jsme tak nějak jako obsadili. Takže tohle to, pokud tady teda není nějaký impérium, což by mě totálně, ale absolutně naštvalo, tak to bude naše. Otázka je, kolik my můžeme mít těch vůdců. 7 z 10 máme. Což znamená, že... Jo. My budeme... potřebovat, protože ono kolikrát ty jako dvě science shipy nebo dva ty vědci byly takový jako ideální stav. Přemýšlím, jestli jako jo nebo ne, budeme mít 8, takže nám zbývají 2. No, problém je, že jednoho budeme ještě potřebovat na jako guvernéra sektoru, protože za chvilku máme 2 ze 3 planet, za chvilku budeme mít 3 ze 3, A pokud budeme chtít kolonizovat, vlastně za chvilku, no my budeme mít už teďka, možná, jestli se tahle nepočítá, ještě mu počítá, počítá, nepočítá teda, takže budeme mít 3 ze 3, protože já jsem myslel, že se nepočítá hlavní planeta, ale počítá, protože jsme začínali s 1/3, že jo. Takže budeme mít 3 ze 3 a pokud budu chtít založit další planetu nebo kolonizovat, budu potřebovat vytvořit sektor. A sektor znamená to, že já ty planety už nebudu ovládat přímo, ale víceméně nepřímo. A to, že kontrolu převezme jakýsi guvernér, něco jako tohle, ale to guvernér naší hlavní planety, Země. Já budu potřebovat dalšího, který převezme, nebo další, která převezme kontrolu nad tím sektorem a bude ho spravovat. Bude mít zase nějaké vlastnosti a blablabla. No a bude si tam stavit a já se s tím nebudu muset jako zaobírat, což je na jednu stranu fajn, na druhou stranu je to na prd systém. Mě to teda upřímně moc jako nevyhovuje, ale chápu, že když pak je člověk, jakoby má impérium takhle přes půl mapy, tak nějakým způsobem jako mikromanežovat každou planetu je docela asi voser, když to tak řeknu. Takže, ale my tam máme pak tech, který nám zvýší maximální kapacitu lídrů, tak já to asi uděláme, hele, uděláme to takhle. Tak, co tady máme? Research speed. A co kdybychom nahradili? A to je zase naprd, protože nám to klesne. Research speed 10% je super. Leader speed taky fajn. A to je taky fajn, no. Tak bohužel, no. Musíme najmout nějakýho Yodu.
nějakýho nejmladšího asi tohodle, ať tam vydrží co nejdýl. Tě rekrutujeme, kamaráde. To je jedna věc. Druhá věc. Spaceport. Science ship. Výborně. Výborně, ano. Ano. Najmeme si jednu science ship. A další den. Další průlom ve vědě. Aha, máme zbroj. Zbroj. Pancíř. Vylepšený pancíř. Rychlost stavění korve 25%. Coil gun. Coil gun myslím, že byl lepší než to, co jsme měli. Jak jsem to hrál, já jsem je vyzkoumal poměrně rychle. A to je dvojka coil gun, to je ještě lepší. Afterburners, co dělají? These powerful thrusters provide additional combat speed, but consume great deal power. Sakra. Já jsem vám sliboval, že se podíváme na upgrade těch... To ještě asi nepotřebuju tohle. Dáme tohle. Upgrade těch lodí, že jo? Nebo ten designer toho. Tady se bojuje, co? Ne, bojuje, protože my jsme to měli celou dobu pauznutý. Tak budeme pokračovat v pauzování. Tak, ship designer. Ono se to trošku změnilo. Tady máme korvetu. A je to autobest. To znamená jako automaticky sestavený ten nejlepší možné, ta nejlepší možná kombinace těch modulů, který tam můžete mít. Relativně nejlepší, samozřejmě. Jestli si pamatujete, pokud jste to hráli nebo jste na to koukali, tak v téhle sekci jste přidávali štíty, pancíř a reaktory, které vám zajišťovaly power. Power určovalo, respektive tohle power přidávalo a všechny ostatní moduly, teda snad kromě tohodle, protože to nemůže konzumovat žádnou energii, že jo, vlastně, tak power spotřebovávalo. To znamená, museli jste to mít v nějakým vyváženým poměru, že jo. A to všechno se dělo tady. Teďka udělali jednu zásadní věc a to, že všechny ty, jo, protože tady jste měli třeba 3 nebo 4 tyhle ty fusion, nebo fission reaktory, pak fusion reaktory, pak další a další a další a vylepšilo vlastně to taky ve vědě. Teď to taky vylepšujete, ale jsou tady daný. Nebo je spíš jenom tady daný, jeden. Nic víc. Jo, tady pak se zase vylezou další upgradey. A on vám přidá nějaký množství power, 75. A do toho se prostě musíte vejít. To znamená, my máme red laser, máme ho tady daný dvakrát a máme tady daný small mass driver, co je mass driver, vůbec nevím, nějaká ta zbraň projektilová. Dobře. Tohle to je pak Ačkovej jako slot. Tam bychom dali ten afterburner, který jsme mohli vyzkoumat. Ale my tady máme reaktor booster. Reaktor booster nám přidává ještě 20 power navíc. To znamená takový jako booster toho reaktoru. Přesně tak, jak se to jmenuje. Reaktor booster. A pokud byste měli třeba nedostatek toho poweru, tak si tam dáte reaktor booster. Problém je, že třeba u korvety máte pouze jeden Ačkový slot, takže si musíte rozhodnout, co tam dáte, afterburner, nebo reaktor slot, reaktor booster, nebo něco jiného. No, každopádně tady nic snad novýho nemáme, dobře. Tady máme už ten novej armor, to se upgradeovalo automaticky a štíty nový taky nemáme, takže si musíme počkat, až vynalezneme nové věci. Tak, tady jinak máte interceptor, což je jakoby název toho modelu té lodě. Jo, vy si můžete přepnout interceptor nebo missile boat. A missile boat, jak vidíte, tak má jinak dělaný sloty. Utility sloty, což jsou tyhle dole, jsou stejně. 3 S-kový, takže pro pancíř štíty a jeden A-čkovej, takže pro nějaký ty afterburny a boostery a tak dále. Ale zatímco interceptor, co jsme měli tady, má 3 malý sloty, takže tam můžeme dát 2 lasery třeba, nebo 3 lasery, a nebo 2 lasery a jeden ten mass driver. A tak missile boat má jenom jeden malej, ale má jeden G-slot. A G-slot jsem si všiml, že je určený pro rakety, missiles. Což je další změna, vlastně, která se udála, protože dřív, když jste začínali a vybírali jste si, tady nic dělat nebudeme teďka, je to v pořádku, je to cajku, a vybírali jste si vaši rasu, tvořili jste se jí, vybírali jste si ty vlastnosti a všechny tyhle ty věci, tak jste si vybírali i co budete mít za zbraně, jo? Jestli budete mít projektilové zbraně, jestli budete mít laserové zbraně, anebo jestli budete mít rakety.
teďka můžete mít cokoliv, co chcete. Akorát změnili trošku jakoby ten, to umístění do těch slotů. Rakety, ty missiles teďka dostaly special sloty, takže je nemůžete dát úplně do těch small slotů, jako tomu bylo dřív. Ty štíty, to je super, to zobrazení. To jsou ty projektilový, ty mass drivery, jak střídíme, tak to je ono. Paráda. Máme probe. Admirál získal trade. Thierry Ibir. Thierry Ibir. Budeme říkat Thierry Ibir, jestli se tak vyslovuje vůbec. Akorát další změnou je to, že dřív po bitvě vždycky vznikala jakože jako událost pro vědce a to, že jsme mohli vyslat vědce, on vyzkoumal ty trosky a my jsme z toho získali nějaký jakože lehký bonus pro naše technologie. To je super, Thierry. To je fakt super. Díky, kámo. Tak prosím pěkně, tohle to vidím poprvé. Jmenuje se to Arrested Development. Tak nějak přemýšlím, jestli to je odkaz na ten seriál, stejnojmenej. Pravděpodobně asi ano. A pokud to chápu dobře, tak jednak tam píšou, že tato postava má minus 1000% zisk zkušeností. Takže v podstatě nezískává žádný zkušenosti. A popisek pod tím, v tom popisku pod tím se říká, že osobní rozvoj a schopnosti této postavy, nebo tohoto vůdce, se v podstatě zasekly na tomhle současném levelu. Takže už bude vždycky jenom dvouhvězdičkovej. Takže, a to je úžasný trade, který získal. Tak to je masakr. Tak to je masakr. Wow, dobrý no. Tak jo, hele, už jsme přišli na to, jak je můžu poslat zpátky domů. Move, initiate jump. Ale. No počkej, to je novinka mi, ale tohle tlačítko se jmenuje initiate jump. To znamená, jako by v podstatě zahájit skok. Nebo započít skok, nebo započnout skok. A tady dole, úplně dole tím červeným se píše, že aby to mohli provést ty lodě, nebo aby to ta flotila mohla provést, všechny lodě musí mít jump drivery. Nějaký asi modul. A když provedeme, nebo co to dělá teda? To znamená, že my můžeme skočit do jiného systému, aniž bychom museli dodržovat ty dálnice, které jsou tam vyznačené, jo? Pokud to chápu dobře, tak když jsme tady, tak my můžeme jít sem, sem a sem. Jo? Nemůžeme jít sem. Ale kdybychom měli jump driver, tak můžeme skočit sem. Ovšem, nese to sebou jisté nevýhody a to, že když takhle skočíme, tak zatímco se ten jump drive nabíjí, flotila má o 50% menší damage zbraní a má o 50% menší podprostorovou nebo podsvětelnou rychlost. Ne podprostorovou, podsvětelnou rychlost. Takže jsme prostě pomalí a nic nikomu neuděláme. Jasně. Dobrý. Hele, to je fajn. To je dobrý, tyjo. Se mi líbí tady, že takhle člověk objevuje stále nové věci. Tak, Science Ship, Newton, to je dobré jméno pro Science Ship. Shivu, pojď prosím tě sem, půjdeš survejovat tyhle systémy, Shivu. Tak, Academy of Scientific Scholars nám nějak získává populace. Co tady? Hele, build. Research concluded. On je takový afektovaný strašně. Blue laser, super. Jo, tady můžeme vynalézt nový ten fusion reaktor. Ale já si teďka vynaleznu novej
improve deflectors, maybe. Allow your scientists to assist with the research on the colony. OK. To je zajímavé, to jsem nikdy nevyužil. Tenhle ten tech. Že vlastně to umožňuje vědeckým lodím, aby asistovali při zkoumání na té kolonii a přidává to 10% ke každý té sféře vědecký. Ale tohle co se mi líbí a tohle co se mi líbí. Boom. Tak, země, populace. Ale jo, to už postavíme. Build. Science Lab. Nazdar. Už tam budeš konečně. Tak, a sem potřebujeme poslat vědce. Asi tam pošleme tohodle, až toto, ať dokončím ten quest, už to trvá moc dlouho. Tak. Jak to by to tady bude trvat? A jo, je rychlý. Dobře. Phase complete. Já budu ale kamaráde chtít asi spíš minerály, sice dvojková engineering je fajn, ale já chci minerály teďka zpočátku. Mám to jedna, to můžu přesunout pak, že jo, to je šumák, ale kolik máme to? 80%, fajn. Jo, a potřebuju 200 influence, abych Research Grant. Tak je špatný. Jak zvednu příjem influence? Jak zvednu příjem influence? Je na to něco, nějaká budova nebo? Tak, upgrade by. Všechno je to, všechno je. Anomálie, 10%. Ale jo. Jo, ty jsi to rozkoumal, co? Tak jeď tam, vyskoumej ty. Upgraded. Co tady se postavilo? Nevím. Co já vím, co se tam postavilo, to mi nikdo neřekne. Tady si to zkoumá, dobře. Tady se můžeme probojovat, pak někdy, to je pravděpodobnější asi než tady přes toho dreadnota. Tady na to můžeme zapomenout, to je na hodně dlouho. Strašně mě ale baví, že to je tak blízko naší domovské planety, jo? To je výborný, to úplně normálně miluju. Hele, tropický svět, a 12, my můžeme kolonizovat tropický svět, to máme 60% tam. Ale ten 12 slotový, je malý. Tady se to postavilo, ne? Jasně. Výborně. Hele, jídlo teďka super, zase jak nepotřebujeme, tak jdi... Na co? Teď si tak nějak všímám, jakože omezili důležitost těch stationů, těchhle z těch. Plus 3, to je všechno. To z toho teda. No se tam ještě nestihla ta populace udělat. Nech to být, 20% je. Příliš engineering dáme. Tak. Je to vyrovnaný. No. To už to odstranil. Šikovnej ty blaho. Dvojkový society tady můžeme. Výborně. Jo, a zase. Je to přesně, jak jsem říkal. Hranice jde jenom do půlky té dálnice, toho spoje. Jo, to vyskoumej. Tak. Přesně, jak jsem říkal.
Takže určitě prvé jdeme na minerály. Asi to... Postavíme všechny minerály a pak uvidíme. Pak uvidíme. Co to je? Zachytili jsme přítomnost mimozemské, my vlastně můžeme říkat mimozemštění, protože my jsme země, tak jo. Tak mimozemské civilizace, která ještě jakoby nedosáhla, se nedostala do vesmíru, na planetě Ira Obas v Zimtauri systému. Kde je Zimtauri systém? To je tady. Jo, to je tady. Primitivové. Light Pollution, Machine Age Society. Jo, jo, takže jsou v podstatě takovým jako taký moderní už éře, ale ještě se nedostali do vesmíru. Guvernér získal trait, no teď se začínám těch traitů bát. Stubborn trait, to nezní dobře, to nezní dobře. Ne, tady ne, blablabla, Earth. Kde to najdu? Já hlavně jídlo můžu dělat na zemi, že jo? Protože tady už mi nic nezbývá, v podstatě, kromě tohohle. Takže teďka vlastně můžu se vykašlat na jídlo na ostatních koloniích a dělat to na zemi, okej. Okay. Holka, kde najdu tvůj stubborn trait? Možná najdu spíš tady, že jo? Leaders, blablabla. Kde seš? Tady seš. Aha, červený, super. Experience gain minus 25%. Ty vole. A furt lepší než minus 1000%. Tiery normálně, ten se tam asi při té bitvě praštil hlavou o nějakou skřínku a je úplně už teďka nějaký retardovaný asi. Tak jo. Co jsme zase našli? Plus 3. Ježíš, hledejte taky jiný ty... Jo, máme, jo, teďka jsem se to podíval tady. 3/3, takže příští planetu, kterou postavíme, musíme ten zbytek tady hodit do sektoru. Hledejte taky nějaký anomálie, které nebudou přidávat jenom v tom systému nějaký věci. Na prd. To se mi nelíbí. Taká vědecká tohle trošku. System survey concluded. Taková vědecká planeta to bude. Jasně, tady můžeme... Mimochodem tady ještě nejsou ty šipečky u té hlavní budovy, takhle. Ty se tam objeví snad, až budeme mít 5 populace. Já myslím, že to je 5 populace. Happiness má jenom 50%, to není mnoho. Víme, co s váma. Jo. Za 200, výborně, díky, aktivní na pár let. Nám to zrychlí trošku výzkum. Tak, co tady, budeme něco odblokovávat, máme 521 toho, hele, zatím asi nic nemusíme odblokovávat, je to taky jako, že to úplně nehrozí, nebo není to zásadní, nebo nemáme důvod, proč to odblokovávat. Tak jo. To se tvoří, flotila je tady. Výborně. Jo, tady zůstal ten arktický a právě na tom tropickém světu se nachází ta primitivní civilizace. Chyba, ono to tam na chvilku ukázalo. Na chvilku to ukázal ten surface, ty políčka. Pak se to přehodilo hnedka na planety Summary a nemůžu se dostat na surface. Ach jo. Tak čekáme, až to... Výborně, máme probe, výborně. A získali jsme 279 energy kreditů a 144 physics za ten quest splněný s těma probama.
Tak, to je paráda. Tak, ty jsi tady a ty můžeš teda zkoumat tenhle systém. Ty můžeš teda zkoumat tenhle systém v tom případě. Tak, taková dálnice tady. No, určitě budeme muset vytvořit obranou pozici nějakou tady. A teda asi tady, když už tady to budeme nějak zabírat. Tady máme obranou pozici stvořenou dreadnoughtem. A tady je tohle. Není zase tak silný, ale nějakou chvíli to někoho asi odradí zpočátku. A chtěl by to další systémy, další populace. Další planety teda. Systémy planety. Tady v Haribo Nutelle. Třeba. Tam ne. Jak to tady pak dál vypadá? To je taky uzamknutý jednopřístupovýma. Tady jednopřístupový, tady. Tady v podstatě jako takhle. A tady je to v klidu. Takže když my se pak můžeme třeba rozšířit sem, jo? Že tohle, můžeme stavit nějaký takový ty vojenský základny? Takový ty, jakože mají brutální build Starbase. Starbase tam možná můžeme postavit. Můžete tam postavit Starbase? Starbase jsme tam postavili v podstatě, to je ono, že jo? My to můžeme upgradeovat. Když to upgradeujeme, zvětší se hranice? Nezvětší asi, co? Můžeme to vyzkoušet. Tady třeba. Upgrade. Nová... Tady tradice. Co je tohle z toho? Negativní účinek Ethics Governance... co? To nevím. Jo, jakože negativní účinek, čím dál je ta planeta od hlavního města, to je úžasný. No musíme, když chceme tohle, tak musíme. Dobře, jasně. Se nedá nic dělat. Tam úplně teďka asi jako nějak ne to. Nějak nepomůže. Jsou tady ještě nějaký zajímavý systémy, kam bychom mohli dát Starbase? Starbase, co dělá Starbase? System survey concluded. Má nějaký jako spotřeby nebo něco? Ale prosím pěkně, to je hezký. 7, 9, 9 a 2, to je hezký. Ale. Tak pojď. Hele, tebe asi můžeme, jak to říkal někdo v komentářích, já o tom vím, ale já to nedělám, protože ze začátku v těch počátečních fázích toho Stellaris není moc co dělat. Tak vždycky aspoň klikání na jednotlivý sektory člověka tak nějak zaměstnají v té epizodě. A vyvolává to dojem, že je co dělat. My to můžeme zrychlit jako v podstatě ještě víc. No. Tak, ještě se můžu teda podívat, než to zakončíme pro dnešek populace. Tady nic. Tady už bude, takže postavíme mining network. A tady ještě chvilku. Ale tady ji asi přesuneme jinam. Tady přesuneme pravděpodobně na vědu. Jo, to vyzkoumej. Jídlo teďka úplně nepotřebujeme, hele. Ono se nám postaví na zemi, takže to je v pohodě, tady bude ta populace za chvilku, my s tím vydržíme, když tak to přesuneme, to se dá dělat. Jasně, super, super, tady jsme to dostavili. Tak to je taky paráda. Hele, postav ty. Ne, to jsem nechtěl. Kde seš? Tady seš. Jasně. A postav i tohle. Tam stačí jedna postavit. Dřív jste museli stavit dvě, ne? Nebo dřív to možná ani nešlo mít takhle dva, nebo šlo, já nevím, já už dneska nic nevím. Dobrý, hlejte se, já si pro dnešek všechno, to stačí, přemyslím, bohatě, úplně, až toho je. Jasně, jasně, jasně.
Já vám zase tahle strach, jo. Já vám tak moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris z našeho let's playe z DLC Apocalypse. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. Co se děje? Nic. Uvidíte příště. Čau.